bývalém československém federálním shromáždění, konkrétně v bývalém sále sněmovny lidů, tedy v místech, kudy doslova do písmene kráčely dějiny. Tento sál se na mnohá léta stal symbolem normalizace a mnoho let se v něm parodovala demokracie nebo hra na parlamentní demokracii. V tom místě myslím, že dost dlouho vládlo lež a pokrytectví, aby se pak vše změnilo v listopadových dnech 1989 a následně do tohoto sálu prahla nová doba, nové naděje, nové myšlenky a také budování nové demokracie. V tomto sále byla zrušena vedoucí úloha komunistické strany Československa ve státě a společnosti, ale v tomto sále také s novou demokracií začaly debaty o smyslu federace, až se nakonec zde rozpadl náš československý stát. Poté, co se rozpadl, tak v této budově všichni víte sídlo Rádio Svobodná Evropa, které se přesídlilo z Mnichova, aby z tohoto symbolu totality dále šířilo demokracii a svobodné slovo do části světa, tam, kde to bylo a dnes je potřeba. Takže několik měsíců v této budově sídlí Národní muzeum, na průčelí budovy je nápis Národní muzeum. A my to tu budovu pomaličku přetváříme na místo, kam lidé se chodí seznámit se svojí hodností, chodí za poznáním a vzdělání. A tak také ty dva kuloáry, jak se dříve dělali politické pletichy, jsou již dnes proměněny na výstavní sály a první výstavu, která je zde symbolicky konána, to je výstava, která se na svobodu Be Free, a jak už zde bylo řečeno, připravují Národní muzeum ve spolupráci s Vojenským historickým ústavem Praha a Senátem parlamentu České republiky v pořadatelství spolupořadatelství Strávní svobody Evropa. A tato výstava je potom doplněna přední části ještě menší výstavou, kterou nám přivezli z Lotyšska a jmenuje se Ohlasy pražského jara na 77 v Lotyšsku a Pobaltí. Asi bychom těžko hledali symboličtější místo s větším géniem moci. A výstava je samotné. Výstava je věnována nejenom vzpomínání na 20. výročí pádu komunistických režimů v Evropě a v Československu, ale především si kladat si upozornit zvláště mladou generaci, jak nebezpečná a zrůdná je každá totalita. Seznámit ji s tehdejší realitou, životním stylem a připomenout především mladým lidem, co to znamená termíny, jako je propaganda, disident, jako je totalita a další body, které možná už jsou mnohdy zapomenuty. Výstava přibližuje vysílání svobodných zahraničních stanic, především zmiňovaného Rádia Svobodná Evropa a snahu člověka v totalitním režimu být informován a vůli svobodně se rozhodovat. Ta výstava opravdu není určená až tak starší generaci, ale jsme zaměřili především na školy a děti a doufejme, že se nám povede ukázat jim, jak to tady fungovalo a být tak možná, řekněme, takový upozornění na to, aby se to již nikdy neopakovalo. Národní muzeum již se několik let snaží věnovat se moderní historii, vzpomeňme výstavy Republika a přijeli taky 1968 Jan Palach či před několika týdny otevřený Národní památník na Vítkově text svojistí křižovatky české a československé státnosti. Tuto výstavu za svobodu se dotýkáme tedy naší současnosti a já doufám, že se nám těmito změnami výstavami podaří aspoň trošku přispět k tomu, aby se některé temné momenty našich dějin již nikdy neopakovaly.